Ahoj, já vás zdravím u dalšího rozbalování, tentokrát tady máme balíček z dressling.com. Opět mě tento e-shop oslovil, abych si vybrala nějaké věci a ukázala vám je. A jelikož jsem jednu rozbalovačku z dresslingu už dělala, tak vám tady nechám v kartě nebo dole v popisku videa odkaz. Poštovné na tomto e-shopu se mění podle toho, kolik toho máte v košíku a jaké věci to jsou, takže doporučuji si udělat takovou objednávku na oko, a zjistíte, kolik by vás vyšlo to poštovné. Samozřejmě, pokud se vám to nebude líbit, tak tu objednávku nepotvrzujte. A jak jste mohli vidět, vybrala jsem si takovou černou univerzální čepici, která je teda pro přítele. Jako další tady mám mikču, která je teda z šílené látky, takže mě absolutně nezaujala. Pak takovéhle pruhované šaty, které mi jsou teda trošičku větší, protože jsem si vybrala větší velikost. Ale vše určitě uvidíte i na mě, takže vydržte do konce. Dále tady mám nějakou podprsenku, takovou spíše sportovní bych řekla, ale na zádech je takovýhle detailík. Tuhle z tu podprsenku, která má vzadu toho boxera, jsem scháněla už docela dlouho a když jsem si mohla vybrat nějaké věci tady, tak jsem toho rovnou využila. A také jsem si vybrala pár kosmetických věcí, měl by tam být jeden štěteček a dvě matné tekuté rtěnky od značky Romantic Bear. Od téhle značky už jsem rozbalovala balzámek na ty z AliExpressu, takže vám tady nechám opět odkaz. První odstín je Wicked, je to taková cihlová barvička a druhý Faded a to je taková starorůžová, bych řekla až trošičku do fialkova. Musím říct, že tyto matné rtěnky se mi docela líbí, hezky voní a opravdu zaschnou do matna, což je určitě plus. O výdrži zatím mluvit nebudu, protože jsem je pořádně ještě nevyzkoušela, ale pokud mě budete sledovat na Instagramu, tak se tam určitě časem dozvíte víc, až je otestuju. Tady už můžete tedy vidět oba odstíny, opravdu vypadají krásně a řekla bych, že odpovídají i tomu, co mají uvedené na stránkách, takže určitě doporučuju, mně se moc líbí a tady už můžete vidět, jak krásně zaschnou do matna. Nijak nelepí, nijak se neroztírají, takže za mě velký palec nahoru. Doporučuji je odličovat nějakým olejovým odličovačem a tady se můžete podívat na složení. No a docela dlouho pokukuju po těchto zajímavých štěcích, které jsou zajímavé tedy hlavně svou velikostí, jsou takové malinké a tlustonkaté a mají docela krátké štětiny. Už jsem ho kolikrát měla v košíku i na AliExpressu, ale vždycky jsem si to nějak rozmyslela a tak jsem opět teďko využila šance a objednala jsem si ho z dresslingu. Ty štětiny jsou příjemné, jsou hodně jemné, nijak nepelíchá ani když za ně tahám, ale čekala jsem, že budou o něco hustější. Kvalita bych řekla, že je super, taková průměrná, štětec je jemný, není to nic extra super kvalitního, ale myslím si, že poslouží dobře. No a teď už se můžeme vrhnout na ty věci, tady můžete vidět tedy čepici, která je opravdu pro přítele, jak jsem říkala, tak nám ochotně pózuje. A pokud se chcete mrknout na jeho kanál, tak vám tady nechám samozřejmě odkaz, nebo bude odkaz v popisku videa. Tady můžete vidět detail tedy podprsenky, jak je na zádech, objednávala jsem si ji ve velikosti L, klidně bych snesla i M-ko, sedí hezky, je opravdu taková obyčejná, spíše toho typu sportovního. Jako další tady mám tu mikču, o které jsem zmiňovala, že je z nekvalitního materiálu. Zvenku je to opravdu takový plastový pytel, bych řekla, kdybych to viděla v krámu, tak si to rozhodně nekoupím. Zevnitř je tedy příjemná, je tam takovej kožíšek chlupatej, hezky hřeje, nějak to unosím, ale sama od sebe bych si ji v krámu rozhodně nekoupila. Pokud by to někoho zajímalo, je to velikost XL, ale více o ní zmiňovat nebudu. A nakonec tady mám ty šaty, které jsou pruhované, dělají je ve více barevných variantách. Jak můžete vidět, jsou mi trošičku delší, myslím si, že tahle dílka mi nesluší. Ocenila bych dílku nad kolena, ale jelikož mám větší velikost, než bych měla mít, tak je to zřejmě tím. Šaty si nechám zkrátit nebo je unosím tak, jak jsou, protože si myslím, že ta velikost není až tak hrozná, že to není až tak vidět, že je mi to tolik velký. Jinak mám tady velikost XXL, ale určitě bych zvládla XL-ko, tak jak jsem si zvykla objednávat. Docela jsem se bála, že mi budou šaty hodně obepínat břicho, tak jsem raději zvolila větší velikost, ale určitě to tentokrát bylo na škodu, ale unosím je i tak. Do komentářů mi můžete napsat, jaké věci vás zaujaly nebo naopak nezaujaly. Já osobně bych doporučila všechny věci, kromě tedy té mikiny, to je opravdu shit s prominutím. Děkuju za shlédnutí, uvidíme se nebo se uslyšíme opět u dalšího videa. Mějte se krásně a nezapomeňte se mrknout na další videa nebo na kanál Genies TV. Ahoj!